sobě zalehávala, případně to takhle nějak měnila a nikdy se z tohoto aktivu nějak výraznějš nevzdálila. Nicméně, při té první nahánce, tak de facto hned po nástupu těch střelců, tak se ocitla tady v tom lesejíku, přesunula se sem, to je taková větší mez, šířky asi 200 metrů. Tady zůstala vlastně ten den, noc, den a ten další den, to znamená, tady by byla od soboty od dne, zůstala tam přes noc do neděle a v neděli večer se vrátila zase zpátky na to kemaliště, tak jak byla zvyklá. Podobně tomu bylo s Peterlíkem předtím, to znamená, zase tady je místo, kde byla zalehlá ten divočák, ta bakyně byla vyrušená, okamžitě putovala na to samé místo, byla tam zase celou noc a celý den, vrátila se zpátky na to kemaliště, tady je jeden víkend únoru, kdy ten divočák zalehával tady vlastně, tady trávil my jsme brali, že tohleto je noc ze soboty, tak tady trávil čtvrteční noc, začal zalehnout tady, tady ho někdo vyrušil, utíkal zase na to samé místo, no a ten další den se přesunul do okolí toho svého kemaliště. Podobně tomu bylo i potom v těch jarních měsících a i v průběhu teda toho léta, kdy ten divočák byl zřejmě nějak vyrušený, my nevíme jak, protože tu oblast nějak detailnějiš nikdo nesleduje, to, kdo se tam pohybuje. Nicméně v případě, že to kňase bylo vyrušený, tak zase se uchýlil na to samé místo do tady okolí té cesty a nebo tady do toho remízku úplně maličkýho. Ale vždycky to probíhalo tak, že tam strávil den, noc, den a ten další den se vrátil na to kemaliště. No a tohle je z mojí strany všechno. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jste na divočáky změnili trošku názor na to, jak se chovají. No a jestli máte dotazy, tak budu rád. Takže ty to všichni ví, že tam jsou, divočáci mají k tomu přístup, takže se na to můžou každý den podívat, kde se jim ten divočák pohybuje po tom vejvíru. No a pak, když ten divočák začne migrovat, tady to ten věk, tak se snažíme vždycky dát informace tomu uživateli honitby, že ten divočák se tam nachází, tak aby ho neulovil. Samozřejmě pokud by tomu ulovení došlo, tak se nic neděje, to je věc, se kterou se musí počítat. Taky už se nám stala, ne teda na Šumově, ale na tom Dulkově, kde začínáme, my jsme rádi, když nám ty myslivci ten oboje vrátí. Jako, s tím ulovením se musí počítat. Samozřejmě teď nám ten věk migroval v oblasti těch volaj, nebo na to volajsko, tak jsme zase telefonovali místní myslivce, tak aby nám to tak se neulovili, protože je samozřejmě zajímavý sledovat ten kus další časti období. Podobně to bylo v tom Rakousku, kdy jsme komunikovali s Rakouským historickým svazem a s nějakými ochráncemi přírody, tak aby dávali echo těm lovcům a měli online přístup k tomu, kde ten divočák se nachází a měli o to poměrně velký zájem. Tak v tom módu vyřeší zhruba 3 roky, v tom módu jedna polova za hodinu.
to se pohybuje zhruba od těch 15 tisíc až 25 tisíc polot. Je to těžko přesně jakoby predikovat, kolik ta baterka vydrží. Záleží, kolik poští dělá SMS-ek, teplota a podobně. Jsou nějaké dotazy ještě? Já bych se ještě zeptal. Ty jsi zmiňoval, že na té Šumavě s tím odchytem, že ty prasata tam reagovaly trošku jinak, než si čekal, nebo než asi někde jinde. Co bylo přesně to zvláštní? Nebo... No, ty divočáci nechtěli to chytový zařízení navštěvovat. A jinde s tím takový problém? A já jsem zkušenosti z toho doupova, tak tam, když jim člověk někde nakrmí, tak není problém, je o někde několika málo dní. Já se nám odchytli sami, když jsme tu pás vůbec nenalíčili. Ale to je překvapení. Dobře, vrátil se vůbec. Plánujete další oblasti na označování? No, nový už ne, budeme pokračovat na té Šumavě, to znamená oblasti českých hlebů je Lumberka a ten Doupov. Samozřejmě, pokud by měl někdo zájem a měl zájem o tu problematiku, chtěl označit nějakého divočáka, tak my samozřejmě nemáme prostředí, aby jsme ten objekt mohli pořídit, ale pokud by nějaký mluvitější uživatel honit by chtěl toho divočáka označit, tak tý spolupráci se nebráníme. Už dokonce teda s jedním subjektem na těch dehanech spolupracujeme a ten teda v té hojky nakoupil, no a my jsme teda zajistili tu službu toho označení. Kolik to vyjde? To je 50 tisíc bez DPH. Když se počítáte nájemný na většině honinou, na velký množství honinů, což je to zanedbatelná část. To se přece ale musí lišit ze zemědělské oblasti, kdy třeba po sklízení řepky se tam do ten první večer přijde 100 kusů prasát a pak z té oblasti zmizí. Určitě, protože jsem zmiňoval to, že na ty výsledky se musíte koupit mléčko s postupem, ale je to ukázka, kdy zejména v těch oblastech, kde se ty divočáci vyskytují celoročně, tak my jsme měli hospodaři, ty výsledky už teda zjistili z těchto krmení, ale v agrární krajině se samozřejmě ty divočáci asi chovají jinak. Výsledky třeba z Německa, co dělal ten Oliver Kojling právě v okolí Hanoveru, severnější část Německa, v takový intenzivní zemědělský krajině, tak on používal teda vysílačky, tak ty výsledky nebyly úplně až tak odlišné. Ty domovské okresky u těch bachyní i u těch vašich kusů tak byly stejné, nebo byly na úrovni stovek hektarů. Tam se došlo jakoby k přesunu té zvěře, řeknu, vegetační sezóna a mimo vegetační. Jo, ale ten pohyb třeba v tom období toho léta, tak těch divočáků se opravdu pohyboval v řádech, já nevím, stovek hektarů maximálně. Ty divočáci, jakoby, když si ten jeden vybral, tak už ho většinou neupustili. Tam je v podstatě to, že teda ty dvě, není tam to centrum jedno, ale ty centra jsou v podstatě dvě. A v rámci toho jednoho centra ty teritoria jsou stejně velké. Možná ještě teda ještě zapomněl říct jednu věc, že pro mě teda ty telemetrie minimálně na Doupově se teda značí prasata ušníma známkama. A tam jo. Bylo nachycané, chytané dneska už taky přes trošku, a to by teda z toho jsou zmizelky no, taky. Já ještě nemám to zvizualizovaný teda, ale těch prasat jsme tam odchytli skoro 200. Ta návratnost těch známek je teda nižší, což je maličko škoda. Dneska máme zpátky zhruba 50 ručních známek ulovených divočáků, kdy řeknu, 40 z nich je ulovených do 6-7 km v okolí toho odchytového zařízení a v těch 10 vykazovala nějaký migrace. Asi 3 byly ulovené do vzdálenosti 20 km, ale pak tam máme jednoho Viktorikmana a ten byl přejetej mezi Litoměřicema a Ústím. Zálezlice. Co jsou měli? Jo, tak
Skáka, de facto těsně výzrovní labé. Prackovice. Jo, Prackovice. Že to bylo asi 70 km s tučnou čarou. No a pak jsou tam asi tři divočáci, tak zároveň asi 35 km. Ale jo, zase těch presa deflovaných okolí toho ořitkovýho zařízení. Zase je to takový podpora k tomu, že ta migrace tam samozřejmě probíhá, ale není úplně tak výrazná. A tam je to ještě jeden velký zásadní rozdíl, a to je to, že v podstatě kilometrovaný prasata jsou všechny starý, v podstatě už dospělý, když to ty, který mají ty ušní značky, je tam poměrně hodně v selatech a ločáci, takže pochopitelně ty ločáci si tam dospívají, rozptyly daleko větší, než bych mají poměr. Povím taková zajímavost ještě ze včerejška, včera jsme označili dvě bachyně, jednu loučačku z nich, jedna byla loučačka, druhá byla starší, asi tak 4-5 let bych to odhadoval, no a dneska, když přišly první polohy, tak ty divočáci se vlastně během 20 hodin zase k sobě vrátili. Jo, takže zase byli vedle u sebe. Jak reagují na ten obojek, nevyloučit toho jedince z tlupy, nebo něco? Ne, ty prasata se normálně pohybovaly, i ty kňurci teda v tom zimním období, co by v té kategorii přechod lončák sekáč, tak byly asi čtyři, co se pohybovaly takhle spolu, teď už teda chodí sám. Ta Marie, ta je sama teda, ta jenom se svatá a tam byla od začátku. A ta kulhavka chodila ve skupině asi 10 nebo 15 prasat. Takže ještě mu vůbec ztratilo. To nemělo by jim to vadit. No. Ale ověřit to asi nějak nemůžeme úplně přesnější. Máš vyklíčová takovou teorii, že ten kelenským dvojkem získá vyšší postavení, než ten kelen ten dvojk. A nebojí se ty lidi třeba ty značky vrátit, že si třeba myslí, že budou nějaký... No tak my jsme to posílali na všechny uživatelé těch úplně jiné, tak většinou asi se na to vykašlo. Když někdo střelí pak kňoura, nebude mají to zahodba, že se chce značit. U těch prasat to problém není, daleko od chybě, od těch hodně se ztrácí. Ty nikdo nevrátí. Když ještě, spolupracujete teda s tím Jenskem, tak jo, máte přehled na tom trávu, tam je nějak zakázané to znadět nějakou krmení, co tam je? No, přednáška se s měsícem v Bavorsku, tak jsem byl maličko překvapenej, protože v Bavorsku mají taky problém s divočákama, není na takový úrovni, jako je problém u nás, ty způsoby tam nejsou tak velký, oni, to hladění nemají a priori zakázaný, je to dostáno ze státu, mají to omezený, ale řekli, že ta kontrola tam není z té státní právě taková, aby skutečně dokázalo teda tomu fyzickým kontrolám. Nicméně zajímavější tam byl příspěvek toho jednoho člena toho bavorského svazu, který tam prezentoval takovou zkoušku nebo takovou pilotní studii, kdy v oblasti, kde ty divočáci vyskytovali celoročně, měli obrovské problémy na těch trvalých porostech. Ten lov tam většinou probíhá teda na těch mladějších nebo krmalištích, kdy hodně byly 90% zvěře na těch krmalištích, tak oni pak přestali krmit. Přestali krmit asi na rozložání asi 6 nebo 7 tisíc hektarů a začali lovit jakoby šoulačkou. To znamená, nebyli statisticky někde přivázaný na místě, ale během té noci, kdy to šlo, tak se pohybovali po té krajině a ta úspěšnost tam byla dvakrát tak vyšší. Oni dokázali ulovit dvakrát tolik víc divočáků než na těch krmelištích. Což zase může být jenom důkaz o tom, že ten divočák v případě, že se dojde načne na to krmeliště, tak skutečně redukuje tu svoji aktivitu jenom na to, aby se vrátil do toho svého ukrytu a tam strávil většinu část toho dne, velkou část toho dne, takže to je jeden zvůžit. To bylo zajímavý, no a další takový zajímavý poznatek z toho Německa, tak obrovská nevole vůči poskytu divočáků, teda tam bylo. Takže ještě větší než u nás, kterou jsme se setkali. Jako nevole ze strany myslivců? Ze strany myslivců jsme považovali ten odchyt za... Bernovský. No.
hlavně argumentovali tím, že je neúčinný, ale potom by nám možná pan Hájek mohl říct o účinnosti odchytu oblasti, kde se těch divočáků nevyskytuje tolik. Jestli nechcete. Jsem s panem Neškem trochu spolupracoval ohledně toho odchytu a můžu říct, že to, že myslivci skutečně nechtějí prasata snížit stavy, je dneska už jasný, protože drobná zvěř v honitbách není, semčí zvěř ubejvá, vysokou zvěř má málo kdo a samozřejmě myslivec, jestliže má najmitou honitbu, nebo jako to jsou ty společenstvní honitby, i ty domácí myslivci, když mají problémy se zemědělcema, to redukovat nechtějí, protože myslivec, který jde naposled, který se utrhne z práce a jde si sednout naposled, tak chce mít minimálně 150% šanci, že to prase volí. Proto nechtějí tyhle ty odchytové zařízení používat a my teda ty odchytové zařízení děláme, ty klece, a do 4 klecí během 4 měsíců 60 prasat. Takže pokud a samozřejmě jsou tam ty averze, ale já tvrdím jednu věc, jaký je rozdíl mezi tím, když chytnu lišku do betonové nory a tu lišku v tom odstřelím, a nebo teď jsme začali dělat i odchytové zařízení, kde jsou udělané takové vypouštěcí dvířka, aby se nechali přehnat celý kontejneru a ať se to teda pustí někde na pole a střílejí to v běhu nebo problém s prasatama bude do té doby, dokud zemědělci to budou tolerovat. Jakmile začnou zemědělci to netolerovat, tak prostě ty myslivci budou donuceni k tomu ty prasata snižovat. A to, že já tvrdím jednu věc, pokud se někdo chce chovat legálně, a to jsem se právě chtěl zeptat, jak to teda střílejí v tom Německu, že jich odstřílejí 80%, 90% na kemeništi, tak čím to střílejí? Protože pokud nechce porušovat zákon a nechce používat noktovizory a nebude používat při svícení a tyhle ty zakázané doplňky loveckých zbraní, tak ty prasata jsou prakticky nelovitelné, protože já mám fotopastí po lese asi 8 nebo 9 a teď za poslední měsíc chodí růdor prasat 7 kusů nebo 8 kusů, pravidelně přijdou v 10:30. Jo. Když se podíváte, v 6 hodin je tma a řeknu, dobře, půjdu ho lovit, tak co, buď ho teda musím odchytit, anebo teda ho musím si na něj posvítit, nebo si musím půjčit někde nebo koupit noční vidění a zabít ho nelegálně doplňkem zbraně. No tam to bylo tak, že jakoby ten způsob lovu, který oni používali, byl 80% na tom kemališti. Dobře, ale kdy, v kolik hodin? No, já nevím, kolik bych po nich tam střelili, těch divočáků, jestli. Tam byla potom diskuze, byla používání aktualizorů teda taky. Němci se tu otázku zabývají poměrně intenzivně. Ten bavorský myslivecký svaz dokonce předloni udělal takovou pilotní studii, kdy získali povolení asi na 50 aktualizorů a rozmístili různě po honitbách, tak došli k těm závěrům, že ta úspěšnost toho lovu je mnohem vyšší i ta schopnost to zvíře zasáhnout tak, aby se ho trefili dobře, tak zase je tam mnohem vyšší, i to obezhání zvíře je lepší, nicméně i přes tady ty pozitivní výsledky, ta diskuze v rámci těch myslivců, tak dospěla k tomu, že ještě použití těch aktivizorů nebudou přistupovat a vyvarují se to hodně. Protože jestliže někdo umí počítat do 12 a vemu, že je 12 měsíců v roce, to je 12 úplňků a to je zhruba 12x5 dní nebo 6 dní, kde měsíců. No a když to vemu, že ty prasata vlezou v květnu do řepky a při systému hospodaření zemědělců, kdy jsou 150-200 hektarů, mají taky větší pole, tak to prase vleze do řepky, z řepky převleze do pšenice, z toho převleze do kukuřice a vyleze v září nebo v říjnu. Určitě, a právě proto je zajímavé to vaše číslo, abyste řekl, kolik jste tam ulovili předtím normálně odstřelem těch divočáků u vás, že jo, a pak když se začali chytat, kolik se uvedlo. Jsme u nás, ty prasata prakticky jsou nejsou, tam my jsme združení, který má 800 hektarů
a jsme tam čtyři a za posledních pět let tam nestřelil prase nikdo akorát já, když jsem nestřelil prase jedno, dvě, no tak jsme je prostě nestřelili. No a když tam dáte odchytový a naučíte je chodit, no tak je chytíte 10 na jedno, že jo? Taky jsme chytili 11 na jedno. No, takže vidíte, že ta úspěšnost jakoby toho lovu se tím odchytem obrovsky zvýší, takže... Protože já jsem před třema nebo čtyřma rokama s tímhletím začal, tak jsem udělal takovou malou klec, to bylo asi 2 metry krát 150. No a to jsem chytil, což je teda zajímavý, tak jsem chytil 11 selát, ty jsme označkovali vysačkama, co dávají kluci na zajíce, takový kouský proužky. A vypustili jsme je. A vypustili jsme je tím stylem, že jsem je nechal zavřený, večer jsem tam dojel s traktorem, svítil jsem na něj dálkovýma světlama, tuhle jsme otevřeli, já jsem po té louce vycouval, aby jsme předešli toho, že když ty prasata označkujeme a pustíme, jak se rozprchnou. Takže celá ta tupa odešla zřejmě najednou. Za měsíc a půl jsem chytil těch selat 10 a z těch 10 jich bylo 5 označkovaných a 5 neoznačkovaných. Takže přišli děti úplně s jinou mámou, jo, takže jsme je znova pochytali, dooznačkovali jsme je znova, dali jsme někdy teda měl jednu vysačku, pak teda měl už dvě. No a nejdál byl střelený k ňou asi za 2 roky, nějakých 18 km vzdušnou čarou. No, takže napětní. No, takže to všechno potvrzuje ty výsledky. Takže to, že se nenechá snížit stav černý zvěře, není pravda. Je pravda to, co říkáte, prostě myslivci to nechtějí, protože dokud na ně zemědělci nebudou tlačit s úhradou škod, tak prostě myslivec, který dneska nemá zemědělství nic společného, tak prostě to nechce, protože přijde z fabriky, jestli se tam kaposet a potřebuje střelit prase a mít 150% šanci ho zabít. Tam jde o maso, že jo? Ne, tak o maso jako o peníze na ten nájem, protože ty nájmy jsou vysoký a když tam nebudou mít žádnou zvěst, tak je to demon, že jo? Tak je to ten výzvěk tam je, to je právě ty vysoký nájmy, ty zemědělci, že bude podle mě a pak zapnout to, že takhle teda zemědělci na mě odtlačí jako snížej, že jo? Určitě, tak já to jsem tady všechny ty názory slyšeli, aby mladí lidi slyšeli to, jak to jak si je. A je to mladí měsíci tady, byste o tom mohli maličko přemýšlet a zkusit si zajímat těch těch, pokud se zapojíte na nějaké to řízení v těch honitbách. A nikde nejsou ani ochotní ty zemědělci ty průseky dělat, protože řekne, no, oni mít se sežerou, ale zase to je takové, jak kdybych tam udělal ty průse. Takže to je potom, že jo, ty myslíci vždycky jsou špatní, ale oni udělají tyhle ty královské podmínky, kde ta věc vůbec nemusí jít. No. A jestliže teda postaví ten odchyt, chytnou je a tam je střelej, tak pak ta myslivost pozbývá nějaký toto efektu, kdy teda jde někdo na tu naháňku a kdy teda si jde sednout. Nikdo asi není přesvědčený, že když si jde sednout naposled, že nebudu s úlovkem, že jo, to není. To je jedna teda zásadní věc, že v podstatě je to krizová mimořádná situace, která se musí řešit jako krizovými mimořádnými prostředkama. Kdyby jako, bych to řekl slušně, kdyby teda morálka myslivců byla tak, jak by měla být, a během krátké doby jsme si nezvykli, si usnadňovat práci a hlavně teda potom, když něco přijde, že něco jde, jak bychom to dělali pořád, tak jako logicky by bylo, když se během 3-4 let odchytu sníží jo? Výrazně populace, no tak se odchyty zase opustí jo, a bude se zase mluvit normálně. To muselo být, protože takových těch pravek myslivců, to je bohužel uvejvá. Dneska přijede každý den, má maskáče a přijede jeepem a myslí si s nějakou plastovým samopalem nebo něco. A já vůbec myslím, že jsem proto. Já si pamatuju situaci před, já nevím, kolik to může být 4-5, možná od té čas utíká i víc let, kdy někde na Blonecku nebo Liberecku teda ministerstvo zemědělství poprvé přišlo s tím, že bude dávat dotace na stavbu, že odchytové zařízení. No a nějaký to myslecké sdružení to postavilo, během krátké doby nachytali poměrně dost prasat, no ale okamžitě skončili, protože ty chlapy nemohli do hospody, že z okolních vesnic, jakože jim vystřelili jejich prasata, že oni nemají co lovit. Tak toho nechali, aby byl klid v kraji. Já jenom ještě k tomuhletomu odchytu.
my jsme nechytli těžší prašce než 50 kg. To upozorňuje, že skutečně třeba velká machině se nám nikdy nepovedla. A byl jsem pozvaný na naháňku, nebudu říkat kam, aby tady nedělal nějaký fámy, ale na nástupu vedoucí horu řekl, že veselý prase těžší jak 80 kg zaplatí 5000 Kč pokuty. Po první leči bylo střelených 29 prasat. Vedoucí honu nechal udělat první řadu 9 prasat nebo 10 prasat první řadu. To byly machině 100 kilový prasata. A jenom to chování apelu na ty mladé měsíce, aby se nechovali, jako se chovají ty starý, nebo takový ty co přijedou s těma džípama. Když vedoucí honu řekl, aby se postavili do výřadu každý ke svýmu úlovku, aby dostal úlomek, tak se do té první řady nikdo nepostavil. A když mi někomu začali dokazovat, hele, ty si na to velký prase střílel, tak to ještě dělají frajeři tak, že do něj dá dvě rány a tvrdí, že to prase přišlo postřelený a ono jenom dostřelovalo. Takže to je jenom, jak někdo říká, etika střelit prase od odchytovým zařízení, anebo potom přijet na naháňku a zabít, co vleze zase. A hlavně tyhle ty odchytový zařízení, já jsem říkal, že to není na běžný lov, ale je to golfový hřiště, fotbalový hřiště, zahrádkářské kolonie, parky, tam, kde se nesmí lovit. Můžu se zeptat, teda, jaký parametry toho odchytového zařízení jsou nejvhodnější? Velikostí? Mně pan Hájek používá takovou klec, to je 3 na 2 metry, která je hodně slušně, no, nám se, ano, to je potřeba chytit velký divočáky, aby jsme obojkovali, jak jsme nám osvědčili teda nějaký větší klece s větším vlazovým otvorem. A jsou to samospouštěcí, jo? Jo, jasně, tam to funguje na vyhnutém systému. A železo nevadí nic takového? Nevadí vůbec. A klece, co my děláme, jsou koncipované tak, že jsou na odchyt černý zvěře, nikoli spákatý. A je to udělané na principu, že to prase musí rejt na to, aby ten spouštěcí mechanizm spustil. Máme i nějaké stránky, kde jsou prostě srnky, srnci se v tom rvou o kutuřici a i v tom nocu přijde zvěř, jo, kde se nažere a buchne sebou, ale je to prostě koncipovaný a konstrukčně to udělám, takže je to jenom černá zvěř, nikoli spáka. Někdo si nekoupil, to neříká, ale my do toho chytají srnky. Proto na každou klec, kterou my jsme vyrobili a prodali, tak máme svoji bombu. A po případě nějaký kontakt na vás, kde by se dali takovýhle prostě sehnat? No, máme to odchyt.webnote.cz. Nebo mi napiš a vám to odkaz. Je s tím legislativní nějaký problém, nebo je to zcela My řešíme tím, že v zákoně o myslivosti je paragraf, který umožňuje pokusovým zařízení lovit zvěř poraněnou anebo nežádoucí chovu. To znamená, ta definice nežádoucí chovu nikdy uvedená není, to znamená, ve chvíli, kdy ty divočáky nechci chovat, tak si můžu říct, že nežádoucí chovu. Dokonce na těch našich stránkách máme kopii toho, já jsem chtěl, aby nám krajský úřad Celoslezského kraje dal k tomu vyjádření, že samozřejmě tyhle ty problémy si taky vedli, že je to nelegální potlásky, já nevím všechno, tak skutečně tam je, že se smí střílet zvěř odchytových zařízení zraněná a chovatelsky nežádoucí. A jestli v České republice byla černá zvěř vyhlášená jako zvěř chovatelsky nežádoucí, tak je to legální a prostě když si koupíte a umístíte ji na hradní pozemky, jo, a ona dokonce i dává, krajský úřad na to dává 8000 Kč dotaci na každý dotyčný zařízení. Takže by to na něj problém. Samozřejmě některé interpretace těch městských úředníků, tak jak jsem se s nima setkal, tak třeba tomu nejsou úplně nakloněni. Nicméně samozřejmě jako uživatel oni vy můžete požádat o tu výjimku a ta výjimka by vám teda měla být udělat. Teda prasata se chytí do daleko menších pasiků, vojáci a mimo ně ty používají, já nevím, nechci říct velký liščí pasti, ale ty se na tato toho taky a v rámci telemetrického výzkumu rysů, co jsme měli na Šumavě, tak ty prasata se chytaly do pastí, co jsme měli na rysy, to znamená 2 metry široký, metr
vysoký a mě to široký, taky se tam vyhodí. Sice ne taky tak často, že tam asi lidi kosti mu změnují, když to bylo ani do těch velkých. A jinak to ještě měl zapomněl říct ještě o jedné zajímavé věci, že na té Šumavě se opakovaně chytlo prase do toho velkého odchytového zařízení. Přeskočilo 1,80 m z místa a uteklo několikrát. O tom museli se to kvůli tomu zvědět. Jak bylo velký, prosím vás, to přeskočilo. Jinak k tomu, že když to prase chytíte, tak my jsme označovali, tak bylo tam plno těch zpětných odchytů. Prase se během několika dní odchycení zase chytlo znovu. I když si manipulujete v té fixační kleci, dáváte určitý znát, to znamená, ta zvěř je ve velikém stresu a pustíte ji, tak ta zvěř tam je zase zpátky. A ty zkušenosti má i jako plno lidí. Pan Hájek chytnul několik sladžel označených, Marek Klič v Českém Švýcarsku taky. Tam měl taky video sportovce, který jsem tam vracel. Takže, to byl dokonce nějaký 150 kolik knihov, který jsem mu tam chytl každý týden. Takže opravdu jako není problém, to už nějak chytat a jim to nějakou srdce nevadí. A jak jsi říkal, že tam jmenoval asi Ruden a asi Maruška, nebo další možná jako vedoucí vlastně. A já mám všechno jí sama, no, ne, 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 a to nevíme, tak to je skutečně zvědavé. Jsme, ne to, ne, tam. Protože měl jsem takový názor, že když se střelí třeba hnedka, hnedka, vedoucí rakyně, že prostě ta klupa prostě přestane nějak zadržovat ty ochody, se zlatá a nákladně země to děte. Trošku říct, možná to je námět pro nějaký další výzkum, no, ale to no, tak se jenom zeptám, to jsem nevěděl. Protože, že jsi jo. Musíte přesvědčit Babiše, aby nám na to dal. Někde. Někde se to vyšlo, že to přijde, že je třeba tráně, že to zepi. Mluvíme, jak teda se zbavit prasat nebo snížit počty, ale to prase je takovým dobrým pomocníkem lesáků. Já jsem to zažil, to bylo někdy v roce 1976 až 1980. V Brdech se vyskytlo velké množství ploskořbetky. Tam bylo invaze, hrozná invaze, že si nevěděli, co s tím. Tam zasedalo nějaké koncilium. Byl tam profesor Bohuš Ševčík, to byl tenkrát, to byl ředitel výzkumného ústavu nějak léčiv a to Pohoří Chotou, to je. Dneska on zemřel, já nevím, kdo to tomu šéfuje. A tak došli k tomu, že se zastavil odstřel divočáku. Zastavil se odstřel divočáku na dva roky a po těch dvou letech tam bolsko řebetka nebyla. Ale to bylo všude zryto teda, ten prostě celých 30 000 hektarů byl vyčistěný. A těch, na době vojenských lesů bylo úplně to samé, 23 000. A to nebylo... To nebylo takové množství těch divočáků, jako je dnes, že to bylo daleko menší počet, který to stačil zlikvidovat. No vidíte, dneska máte po skořbetku téměř ohrožený druh. Ale tam ty jste mi odkázali. To je to dělali chemikálie, to ty prasata dobrali z zemí. Takže pokud už nikdo nemá žádný dotaz, tak bych ještě jednou poděkoval panu Ježkovi za pěknou přednášku, příspěvek aktuální tematice. Vám děkuji za návštěvu. Kdo jste vyplnil ty dotazníky, tak je tu nechte, my se pozbíráme. Ale klidně si to nechte na...